Tak, dobrý den, máme zde další výrobek naší dílny, tentokrát balící stojan na štípané dřevo. Nechá se zde balit do takzvaných kotoučů 30 cm polena, 50 cm polena a 100 cm polena. Při naplnění 100 cm poleny je zde přesně 1 krychlový metr rovnaného palivového dřeva. Stojan je vybaven vzadu ložisky a zajišťovacím kolíkem, který v případě potřeby v podstatě se nechá takto zajistit. Narovná se plnej dřevem, spláskuje se, kolík se odjistí a v podstatě stojan se zhoupne do boku a ve chvíli, kdy se zhoupne, balík celý vypadne a nechá se potom odvést nějakým nakladačem nebo vysokozvížným vozíkem nebo čímkoliv jiným.